Jana v minulosti, aby nepřišla o byt, zadlužila svoji dceru Sylvii. Kvůli tomu se celých 8 let nestýkali. Kdybys mi do telefonu řekla, že nemáš na to, abys to splácela, tak by se to dalo řešit jinak. Vy mi i neustále vyhrožujete, já prostě chodím do práce ze strachem z práce. Vy musíte si zajistit bydlení, protože se může stát každým dnem, že najednou vás vystěhujou, budete na ulici. Už včera bylo pozdě. Prostě nevím. Já si to neumím prostě představit, kam půjdem. Jedině pod stan.